Dnešním dnem konečně otevíráme expozici bývalého náhonu a Francisovy turbíny tady v Hrastavě. Byť byla celá akce ukončena již v září minulého roku, tak teprve nyní s ohledem na protiepidemická opatření, která neumožňovala otevření, tak dnešním dnem teprve tuto expozici můžeme otevřít. My jsme přemýšleli jako město, co bychom s tímto prostorem udělali a napadla nás taková myšlenka, že bychom tento prostor přístupnili lidem, kde by se mohli dozvědět něco o historii této lokality, tohoto objektu. U soutoku Jeřice a Vítkovského potoka stávala velká čtyřpatrová budova, v níž byla původně továrna, později sklady nábytku a nakonec diskontní prodej na potravin známá pod názvem SEP. Tehdejší zastupitelstvo rozhodlo o její demolici, která v roce 2014 začala. Součástí budovy však byl zbytek vodní turbíny, část náhonu a podzemní štola odvádějící vodu od turbíny. Tato část byla vyhlášena kulturní památkou a tím zachráněna před likvidací. Podzemní šachta a prostor pod turbínou, takzvané vývařiště, jsou nepřístupné, náhled do nich je možný otvorem v podlaze návštěvní místnosti. Průchod podzemní chodbou již není možný kvůli závalu způsobeném zemními pracemi na Vítkovském potoce. Nyní se nacházíme uprostřed expozice, kde na panelech si přečtete historii, která je sahá až do roku 1500, do 15. století. Za mnou je zbytek turbíny, která vlastně pomocí takzvaných transmisí poháněla poté stroje, které byly umístěny nad náma v samotné továrně. Ráda bych vám sdělila, jak se sem vůbec dostanete. V infocentru na náměstí dostanete klíč za zálohu, vratnou zálohu 100 korun a nebudete-li chtít nebo potřebovat vyloženě, abychom vás doprovázeli, můžete sem zajít sami, odemknete si, prohlédnete si expozici a klíč zase vrátíte do infocentra. Návštěva je možná v době otvíracích hodin infocentra, například červen až srpen, je to i v sobotu a v neděli. Z čeho byla celá akce financována? Jedná se o takzvaný fond malých projektů česko-polské mezistátní spolupráce. Náklady byly zhruba 60 000 euro a polovinu z toho platila Evropská unie.